Namaskar. Kawasaki. Kago. Griko. I stripper. Morfej. No. Řekni taky něco. Jo, řeknu, jenom čekej, já počítal, víš? Já počítám tady to, podlahu. Aha. Blood počítá podlahu. 10. Já ti říkám, já přijedu do Brna za tím bývalým, za tím spolumajitelem toho minulého kanálu. Kámo, já mu dám takovou, že se z toho posadí. Ne, ale za to, jak jste se pohádali, že jo? My jsme se nepohádali, jako on mi prostě najednou přestal psát, přestal mi brát hovory. A prostě změnil heslo. Aha. A neodpovídá mi prostě, jako. Jo. Hele, ne, tak samozřejmě, že to byla sranda, ale jako Richarde, rád bych se dozvěděl, jako proč. Jenom proč, jako mě to nevadí, jenom chci vědět proč. Toť vše. Děláš to, že máš záměr jako někomu ničit životy? No to zase ne, to už je extrém, ale jako podle mě to bylo tím, že se nám prostě najednou začalo jako trošičku dařit, že nám prostě najednou začaly růst odběratele, teďka už zase nerostou. Ok, já potřebuji zase udělat na další stranu 10, ok, počkej, takže... Hele, tohle nebo víš co, taky to může být prostě tím, že jako chtěl ten e-mail na něco prostě. Jo, máš ještě hlínu? Potřebuji hlínu. Kamo, na Pančeko chtěl e-mail. Na co? Na P. Jo, že si 9 milionů. A měl jsem stack koblů, kámo. Stack. Já dám. Okay, Papapodo. 3, 4, 5, 6, 7. Na těch nějaký ty koble, ať si můžu udělat další věci s koblů. 5, ok. Máš koble? Nemám boble. Tak nemáš boble, no. Hele, já si myslím, že teďka už to asi bude dost... Počkej, cože? Jako určitě bych hrál On se upgradeoval. Trululu. Teďka prodává ship. Shipwreck. Ne, to zase ne. Kámo, teďka by se nám tady hodil Dindyvoj. Neboli Scooby-Doo. Ano. Protože on prodává birč. A já jsem tady ten dal jenom asi pro 2 lidi, myslím. Že tady budeme jenom my, ale je to na stejném účtu na Aternosu, jako je náš survival server. Počkej, to není úplně skvělý. No, jako já si to s ním domluvím. Neboj. Protože já jsem se nemohl přihlásit na ten můj, víš. Jo, tak si to s ním dořešíš. Jo, pohoda. Soukromně a nikdo to nezjistí. Kámo, můj malíček umírá. Neboj. Já mám Kámo, nad hlavou to bylo horší. Jo, to ano. Tam takhle. Když ok, takže takhle. Mrkve, dej mi mrkve. Kolik? Hodně. Zergut. Tam mám se ještě svých 20 vlastně, aby jsem Jo, jinak kdybyste se chtěli lidi ptát, tak já jsem na střední škole momentálně. Já jsem na střední škole ve Studě. Já ani nebudu radši říkat, kde jsem. Konkrétně. Konkrétně. Ani nebudu říkat, ne, jako konkrétně, jakože já kde jsem, víš, ve Studě jsem na střední škole Soudom. Protože tam jako, kdybyste mě našli, tak já se vám ani jako neozvu na to. Protože tam na jméno jako Aziv nikdo neslyší na mě. Maximálně můj nejlepší kámoš ve škole. Na něj slyšíš, ne? Jméno Aziv. Ne, kámo, on ví, že jsem Aziv, protože já jsem jeden čas dělal graffiti. A jako pořád dělám, ale jenom takový ty stickersky, víš, že to můžeš dát hnedka zase dolů. Jo.
Znám. Nikomu to neříkejte lidi. U nás to dělá spolužačka. Jo. No, tak Se to... tím, kamo, ona se tím doslova živila, ono to ve třídě prodávala a pak u nás zakázali prodávat za peníze. Jo, a by the way, lidi, kdyby jste někde našli takový malý lepítko, já vám když tak tady dám teďka nějaký obrázek, kdybyste to našli a je na tom napsaný Aziv, jako graffiti, tak podle toho, který to je, tak vyhráváte nějaký peníze. A to je real, protože být real je vzácný. Přesně. Takže kdybyste našli speciální, tak u Bait nich... fake, to je pěkně hnusný. Jo, a když tak tady bude napsaný, když tak můj e-mail, tady ten YouTube je asi radši ne, viď? Ne, udělej si nějaký novej, jakoby to. Ne, uděláme nějaký společný. Ani nepotřebuji. No víš, Že aby jsi jsme mohli není- odpovídat oba dva, víš, že kdyby na konkrétního člověka měli třeba nějakou otázku, tak ať může odpovědět ten člověk. No tak my ještě do popisku dáme teda ten nový e-mail a tam nám budete moct třeba posílat nějaký fotky, jestli najdete to, ale já poznám lidi, já to poznám, jestli je to fake. Já to poznám. A jinak, kdybyste chtěli to fakt najít, tak můžete vyhrát 200, 300 a 500. Jo, není to zase nějaký velký zázrak. Jo, ale za to, jestli byste to chtěli, tak bychom se potom museli setkat a museli bychom o tom udělat třeba short. Jo. A ten, kdo byl vlastně na studiu Hot Dog, asi No. ví, tak Tak jo. kamo, jsme docela ve Velký Brindě. Všechny sleby, co jsem měl, už máme. Náhodou si to udělal docela dobrý, podle mě. Ale Teďka jenom kde tady udělat dům. hele, já ještě vezmu, ne, na to zatím brzo. Kámo, prostě my tady máme takhle velkou platformu a jediný jako věci, co tady máme, tak je tohle. A takovouhle velkou platformu, kámo. No tak protože, tak asi proč, jo, když časem to budeme ještě možná rozšiřovat vůči třeba mob trapkám. Jo, to určitě. Já bych potom když tak udělal tu mojí. Tu vylepšenou. Já bych dal tu klasickou. Ale Prostě hleď, bejt náma, vylepšenou. jako já si s tebou, kdo to je? Buff. To byl Dindyvoj, dámy a pánové. Ale nechci mít do Já mu napíšu. Jo, Já mu to napíšu, si že točíme video, jestli nechce něco říct. Úplně vím, co by ho napadlo, jako, co by řekl, jo, ale nebudu Já to taky. tady říkat, protože je to jakoby soukromý. Hele, change'uju to tady, jo. Jasně. Change'uju línu. Já se nudím, takže change'uju línu. Mhm. Ať máme víc hlíny. Ale kámo, my teďka budeme nastakovaný tím ironem. No nic, hleď, já si myslím, že teďka je to docela dobrý úspěch, aby jsem se rozloučil. Jako asi pro dnešek, jo. Když tak vidíme, kolik jsi měl u sebe těch ironů? Žádný, ale no, nic moc. Uh, Tak s čistým inventářem se rozloučíme. Tamhle se koukám, tamhle se koukám. Čekej, já tady doměním ještě kousíček té hlíny, ať. OK, jo, já to pak udělám pak. OK, takže... Tady se pojď rozloučit, takhle na kraj. Počkej, a pojďme na kraj. Tady úplně. Okay, já nechci umřít, takže... Tak jo. Kam budeme koukat? Tam? Tady, takhle. Takže... Takhle, jak jsem já, jak tady Počkej, koukám. počkej, já musím takhle. přesně. Tak jo. Takže dáme a... Počkej. Počkej, já půjdu tady na druhou stranu teďka teda. Počkej. Kámo, No, teďka jenom v tom šedém prostě tady ten záběr jenom. OK, takže lidi. Tak jo, tak se mějte hezky. Doufám, že jste si užili tady to video, doufám, že bylo hodně dobře zeditovaný. Že jo? Ano, doufám, že na nic moc strašně nezapomněl. To by bylo